epizoda ze ságy o Indiana Jonesovi zazní tóny muziky, která patří k Indiana Jonesovi stejně neodmyslitelně jako celý příběh o hrdiném archeologovi, který prožívá nejrůznější dobrodružství v těch mysteriózních kulisách dávných věků. Dámy a pánové, Indiana Jones je opět na scéně.
Dámy a pánové, to už byla ale opravdová tečka dnešního celodenního maratonu a vlastně společně se soutěžemi mrzmistrovství světa ve vrhu nožem a tomahavkem. Vlastně čtyřdenního maratonu, který končí až krásně a krásně před půlnocí.